Také v Petřvaldu náležitě uvítali ty, kteří poprvé vstupují do dveří základní školy, aby zde strávili těch 9 let, které mají v životě člověka klíčový význam. Ovšem Petřvald své prvňáčky nevítá pouze ve třídách. Sadili jsme na tělocvičnu, protože z důvodu epidemiologických opatření nemůžeme cizí osoby pustit do tříd, takže máme letos 3 první třídy tady na ulici Školní a 1 na ulici Závodní, tak abychom to vyřešili všechno hravě a lehce, tak jsme zvolili tělocvičnu. A pro lepší orientaci, protože třídy v tělocvičně byly hned 3, zvolila škola barevné odlišení prvňáčků. Děti dostali kolečka přímo na krk se jménem paní učitelky třídní, aby věděli, ke komu patří. První A má žlutou barvičku, první B má červenou barvičku a první C zelenou. Takže už podle barev jsou schopni se odlišit. Tak to máme označené i šatny, aby se od zítřejšího dne mohli lehce orientovat. I když škola vypadá hodně udržovaně, radnice přesto stále vylepšuje prostředí pro své nejmladší obyvatele. V letošním roce samozřejmě připravujeme také nějaké investice tím, že se naskytly dotace, které bychom se mohli šáhnout, tak chceme rekonstruovat školní jídelnu a družinu na základní škole Školní. Chceme to dělat ještě v letošním roce, protože podmínkou dotace je vyúčtování v následujícím roce 2022. Máme sice 1 základní školu, ale ve 2 budovách, takže na té větší budově už jsme byli a teď jsme na té menší budově, kde máme jenom 1 třídu, ale celkově letos se otevřely 4 první třídy. A co čeká prvňáčky kromě školní výuky? Všichni mají možnost navštěvovat naši základní uměleckou školu, kde se můžou zdokonalovat ve výtvarné výchově nebo ve hře víceméně na jakýkoliv hudební nástroj. Potom samozřejmě pro prvňáčky tady máme během školního roku, ať už ze strany školy nebo ze strany města, plno akcí. Můžu na Matkově jmenovat mikulášskou nadílku, dětský den, olympiádu máme vždycky před ukončením školního roku, takže je toho hodně.